Čaute lidi, tady Mavik a vás vítám u 15 českých zoologických zahrad. Jdeme na to. Zlínská zoo. Zlínská zoo je podle mojí maminky nejkrásnější zoologická zahrada v Česku. Je členěná podle kontinentů a má takové miláčky, jako jsou sloni afričtí, nosorožci tuponosí jižní, protože severní jsou jenom v Africe, v Kenii, a má je královédvorská zoo, o královédvorské zoo za chvíli, a gaury indické. Jdeme dále. Zoopark Vyškov. Zoopark Vyškov je zaměřen na domácí zvířata, to znamená krávy z různých koutů světa, anebo třeba i velbloudy. Vyškovská zoo se nachází ve Vyškově, jak název napovídá. Další je zoo Ústí nad Labem. Zoo Ústí nad Labem má nejlepšího orangutana v České republice, samce ňuňáka. Napište do komentářů, kdo v ústecké zoo byl. Já ano, ale ňuňáka jsem už neviděl, protože jsem tam byl v srpnu roku 2020. Jinak další miláčci zoo jsou sloni indiční, nebo už jenom jeden slon, protože jedna samice Kala musela být v roce 2019 utracena, a samice Dilí odcestuje a měla i nosorožce tuponosé jižní do roku 2019, poslední samici Zambu, pak ji museli utratit, protože byla vážně nemocná. Další je zoo v Plzni. Zoo v Plzni má největší počet zvířat, ne druhů, ale zvířat v České republice. V plzeňské zoo mají 7000 kusů zvířat. A jejími mláčky jsou nosorožci indičtí, hrošíci liberijští a žirafy Rothschildovy od roku 2010. Další je Ostravská zoo. Ostravská zoo se nachází v Ostravě a má i botanickou zahradu. Jako jediná zoo v Evropě chová onagery a vede plemenou knihu Hrocha oboživelného a chová lvy indické. Samec Sohan, který už teda sice nežije, ale byl zapůjčen do pražské zoologické zahrady, aby spářil samice, bohužel neúspěšně. Další je zoo Olomouc. Zoo Olomouc má nejúspěšnější chov lvů v Evropě. Narodilo se tam 20 mláďat do roku 2018 a chová jiná zvířata jako levharty manžuské a oryxy jihoafrické. Zoo Hluboká nad Vltavou. Zoo Hluboká nad Vltavou je jedno z mála zoo, která chová dva druhy medvědů. Medvědy hnědé a medvědy plavé. Medvědy plavé chová jako jediná zoo v ČR a chová i tygry usurijské. Samec pochází ze zoo ve Dvoře Králové. Další je zoo Liberec. Zoo Liberec je nejstarší zoo v ČR. Má nejlepší zvíře tam je bílý tygr, které chová od roku 1994, ale chce s chovem tygrů skončit, protože se jedná o hybridní druh. Další zvířata, která tam chová, jsou sloni indičtí nebo žirafy Rothschildovy. Pro slony indické chce postavit nový pavilon. Další je Děčínská zoo. Děčínská zoo měla od roku 1983 jako jediná zoo v České republice medvědy grizzly a má jako jediná zoo v Česku makaky chocholaté a nemá, ale takiny indické, jak je vidět na obrázku, ten největší obrázek, tak ty nemá jako jediná v Česku, ale je jedna z mála, která takiny indické chová. Další je Zoopark Chomutov. Zoopark Chomutov je největší zoo v České republice a má ve svém erbu zubra. Zubr byl v Zooparku Chomutov od založení, to znamená od roku 1975, ale další zvířata, jako je pižmoň nebo takin čínský, jsou taky velmi populární. Mimochodem, pižmoně samce samíka má ze zoo v Liberci a taky nečínské, jelikož zoo Liberec je jediný chovatel takinů čínských, nebo byl jediný chovatel takinů čínských v Evropě v roce 2002, když je přivez z Číny vyměnou za samce nosorožce indického Nima, tak byla jediný chovatel v zoo v ČR.
ale pak se rozmístily tyto taky nové a rozmístily se do zmíněného zooparku Chomutov, Tierpark Berlín a nebo zoologická zahrada Bojnice. Další je Zoo Hodonín. Zoo Hodonín má jedno z nejúspěšnějších chovů tygrů usurijských v ČR a chová takové magnety, jako je lev jihoafrický, u kterých odchovala už 6 mláďat, 4 z nich se narodili v jednom vrhu a 2 se narodili před 2 lety, ale 4 z nich můžete zahlédnout v hodonínské zoo. A tak chová černého jaguára, samce černého jaguára, samice je klasicky zbarvená a u nich měla taky mládě, které bylo černé pod tatínkovým jménem Tito. Zoo Dvůr Králové Afrika, srdce Evropy. Jak se Zoo Dvůr Králové říká? Chová všechny druhy afrických nosorožců, to znamená nosorožce tuponose jižní, nosorožce tuponose severní a nosorožce dvourohé a chová také slony nebo lvy. A od roku 2015 má lví safari. Další je Brněnská zoo. Brněnská zoo má nejúspěšnější chov ledních medvědů. Narodilo se tam 5 mláďat, z nich jedno zůstalo v České republice, sameček Tom. V roce 2007 se tam narodil samečci Bill a Tom a Bill odcestoval do zoo Gelsenkirchen v Německu a Tom zůstal v zoo Praha. A další 3 mláďata, Kometa, Nanuk a Noria, se tam taky narodili. Kometa žije v zoo v Rostově na Donu v Rusku. Nanuk žije v zoo Nikolajev na Ukrajině a Noria v zoo v Rostoku v Německu. Další poslední zoo je Pražská zoo. Pražská zoo byla založena v roce 1931 a má jeden z nejúspěšnějších chovů slonů v ČR. Narodili se tam 5 mláďat, z nich 4 jsou 100% pražská. A má taky úspěšný chov goril, nejúspěšnější chov koní převalského v Evropě a taky super chov hrochů. Tak, tohle bylo všechno k této top 5. Loučím se s vámi u dalšího videa. Ahoj!